Přátelé, dobrý den. Od páté epizody Válkastů vás zdraví Filip. Je to epizoda polokulatá, ono by se dalo říct, že máme dneska tak trošku nárok na menší oslavu, ale to si necháme třeba až fakt na ten desátý díl, jestli se k němu teda vůbec dostaneme, já pevně věřím, že jo. E, prosím vás, jenom ze začátku, já bych se vám chtěl omluvit, protože sedl na mě nějaký příšerný bodybudnus, já jsem zoufale nachcípaný, tak jestli máte pocit, že mě slyšíte snad z nějaký plechový trubky nebo tak nějak, tak, tak jo, tak váš dojem je správný. Já mám zoufale plný nos a fakt se s tím nedá nic dělat, takže jestli vás můžu poprosit, zkuste to těch 20 minut vydržet, ono třeba si na to zvyknete, uvidíme. Tak, teďka už ale pojďme k naší páté epizodě. Mně tuhle napadlo, že na válkastu vůbec zatím nemáme portréty žádných osob, které nějakým způsobem prožily druhou světovou válku nebo léta po ní. A já jsem si říkal, že to je velká škoda, protože by to chtělo tuto rubriku tam zařadit. A když jsem přemýšlel, co by tak mohlo být prvním příspěvkem do této rubriky, tak mě napadla osoba Bedřicha Rejcina. Protože tento muž stojí hned na pomezí dvou epoch, které výrazně ovlivnily existenci československého národa a státu. Protože Bedřich Rejcin se objevuje v předválečné krizi roku 1938, nebo ještě mnohem dřív před rokem 1938, objevuje se Během nacistické okupace, zejména po Sovětském svazu, a jeho kariéra zcela hvězdně stoupá právě po roce 1945 a událostech spojených s děním po roce 1945 a zejména 1948. No a právě i ten jeho konec byl ta, přesně v takové režii, k konce, který pomáhal připravit všem ostatním svým protivníkům. Takže to, byl, to by byl Bedřich Rejcin v kostce. A teďka bychom se konečně mohli podívat na jeho osud mnohem podrobněji. Ačkoliv hovoříme o Bedřichu Rejcinovi, tak on si v určité etapě svého života změnil jméno z Friedrich Reitzinger, tak byl ostatně i veden na Přerovské matrice, kde se v tomto městě 29. září roku 1911 narodil do židovské rodiny pocházející od někud z Ukrajiny nebo z podkarpatské Rusy, právě na Bedřich Rejcin. Abychom si v tom nedělali prostě bordel a příliš nezaměňovali Rejcina za Rejcingera, tak bychom o něm dál mohli hovořit jako o Bedřichu Rejcinovi. Rejcinovo politické smýšlení se začíná výrazně radikalizovat od roku 1928. Tehdy jeho rodina přebývá v Plzni, kde Rejcin studoval gymnázium a po složení maturitní zkoušky se vydal na studia na Německé obchodní akademii, která právě z důvodu Změny toho politického kurzu a toho myšlení nedokončil. Od tohoto roku se stává členem některých extrémně levicových organizací a právě proto je také vyšetřován Pleznickou policií. Ale tady to vyšetřování se ubíralo liní spíše prověření jeho účasti na demonstracích, což vyústilo v některé domovní prohlídky, během kterých byly zabaveny některé závadné tiskoviny, velmi radikálně psané letáky a od roku 1928 si také Rejcin podává žádost ke vstupu do komunistické strany Československa, která byla až příliš rychle schválena a Rejcin se stává plnohodnotým stranou placeným soudruhem. Vzhledem k tomu, že se v případě Rejcina jednalo až o fanatického komunistu, tak od roku 1930 poměrně rychle a strmě stoupá stranickou hierarchií od 30. let bychom jej našli v oddělení agitpropu, což řečeno dnešní moderní mluvou může být oddělení propagace. A právě ve 30. letech se objevuje několikré podezření ze špionáže pro svaz sovětských socialistických republik, protože historici jsou přesvědčeni, že Bedřich Rejcin byl po celou dobu svojí existence v řadách KSČ od těch let 30. až o rok 1948, agentem sovětských rozvědek. První podezření ze špionáže pro sovětský svaz se tedy objevuje v roce 1930, druhé mnohem silnější a řekněme v určitých konkrétnějších rysech se objevuje v roce 1934, kdy má agitovat mezi levicovou mládeží, kterou čeká nástup na povinnou vojenskou službu, vyžaduje nebo instruuje, je, aby komunistické straně Československa předávaly informace o síle československého vojska, o výzbroji nebo o dislokaci některých jednotek. On tyto informace potom předává komunistům nebo komunistické straně, ale existuje poměrně silný předpoklad, že tyto skutečnosti mohly a zřejmě asi i byly předávány dále do Moskvy na ústředí NKVD. Odpověď na, na tato tvrzení bychom zcela jistě našli v moskevských archivech, ale ty jsou mimo celé řady jiných úskalí známé i tím, že poměrně nerady otevírají své brány zahraničním baratilům a to, to období sovětsko-československých vztahů těsně před Mnichovem není ze strany moskevských archivů příliš rádo otevíráno. Ale jestli existuje odpověď na rejcinovo špionážní angažma pro Moskvu, tak jsem si zcela Jistý, že bude asi pravděpodobně v moskevských archivech. Rejcinovo druhé období svého stranického života, řekněme, ilegální. Protože v říjnu 1938 byla KSČ úředně zakázána. Rejcin a celá řada těch řadových komunistů odchází do ilegality, na rozdíl od toho nejvyššího stranického vedení, které volí útěk do Moskvy. A Rejcin vlastně od této doby až do několikého zatčení gestapem se skutečně skrývá v ilegalitě. Gestapo jej zadržuje během roku 1939 dokonce dvakrát. Právě někde tady v tomto období se objevuje myšlenka, že snad mohl být získán německou tajnou policií k Práci pro jejich stranu, ale to zřejmě asi úplně nebude pravda, protože Bedřich Rejcin byl po celou dobu svého života skutečně velmi fanatickým komunistou a myšlenka, že by se spronavěřil ideálům, toho, toho čistého, toho pravého komunisty, toho, toho, toho kovaného fanatika zřejmě asi úplně bude v tomto případě pravdivá. Takže Gestapo na něj hlavně po celou dobu toho dvojího vyšetřování nikdy nemělo konkrétní obvinění. Takže jim se je to zvláštní, ale jim se nikdy nepodařilo prokázat Rejcinovi nějaké spojení s tím komunistickým podzemím, což je minimálně zvláštní. A právě také toto podkládá tu teorii o získání Spolupráce s Gestapem. Nicméně, záhy po roce 1939 je na Bedřicha Rejcina vyvíjen poměrně dost silný nátlak na vystěhování z protektorátu. Ten byl činěn prostřednictvím Úřadu pro židovské vystěhovalectví, který na něj poměrně dost silně tlačil, to byl normálně regulární nátlak, aby opustil protektorát, což bylo ještě v období, kdy nacisté židovskou menšinu v protektorátu Čechy a Morava fyzicky nelikvidovali. Rejcin teda na tuto nabídku přistupuje, cíl cesty volí v Šanghaji, ale proto je nutné průjezdní výzum přes svaz sovětských socialistických republik, o které žádá, ale hned ji nedostane. Tady je důležité říci, že Rejcin dostává tento důležitý dokument až na příjmu Václava Kopeckého. Václav Kopecký je v historiografii poválečného Československa zejména v letech 46 až 48 velmi důležitá figura, protože po únorovém převratu zastával funkci ministra informací a tou nekomunistickou částí české společnosti byl nazýván československým Géblsem, což taky není úplně od pravdy svého tvrzení. Rejcin tedy svoji cestu do Šanghaje nedokončí, zůstává na území Sovětského svazu, což je vzhledem k podstatě jeho průjezdního víza poměrně protiprávní krok, protože tento dokument mu zajišťoval pouze průjezd přes území Sovětského svazu, nikoli v pobyt. A tady se objevuje taková myšlenka, že toto přestoupení sovětské legislativy bylo NKVD v podstatě velmi rychle zameteno, což zase dává na zřetel tu myšlenku o... Už dřívějším angažmá ze strany tohoto sovětského tělesa. Dokonce se objevují některé docela divoké teorie o propašování určitých dokumentů z protektorátů, což není úplně jisté, není to úplně jasné, ale historici se domnívají, že k tomu zcela určitě nedošlo. A rejcin do Sovětského svazu skutečně v podstatě uprchl. Jeho situace se poměrně nepříznivě vyvíjí po roce 1941, kdy je s dalšími utečenci internován v táboře Oranky. Tady byl jen krátce, ale už zřejmě asi v této době v tomto táboře prováděl určitý názorový průzkum a už asi v této době si trošku tak škatulkoval ty lidi pro své budoucí snažení, protože v tomto táboře bylo skutečně po té politické linii množství názorů. Byli tady komunisté, byli tady, byli tady internování antikomunisté, byli tady příznivci Beneše, naopak příznivci moskevského vedení KSČ. Ta situace tady byla velmi řekněme, neprůhledná. Ale to asi Rejcinovi velmi dobře vyhovovalo, protože on si zde už tak trochu ty lidi zřejmě mohl škatulkovat. Z oranek mizí však záhy neznámo kam. Dokonce Kopeckému později řekl, že měl pracovat na nějakém překladu pro Sověty, ale spíše skutečná podstata jeho zmizení může být v tom, že mohl být internován někde pod mnohem bedlivějším dohledem sovětského NKVD. Výrazný přelom v jeho životě nastává až v roce 1942, protože tehdy se v uralském Buzuluku začíná formovat Československá vojenská jednotka v Sovětském svazu. Rejcin tomuto procesu ale není přítomen, protože pro špatný zdravotní stav, který zřejmě asi utržil při té částečné internaci, tak se připojuje až mnohem později. Ale tady je zajímavý prvek toho, že byl výrazně protěžován sovětskými poradci, kteří přímo dozírali na výstavbu tohoto vojenského tělesa. Pro sověty toto totiž byla ideální příležitost dostat do středu jednotky svého informátora. No a Určitý sekundární záměr skrze rejcinovou osobu byl v tom, že se tak výborně dalo působit na styl utváření jednotky, protože rejcin měl rozhodující slovo v obsazování některých postů a dával si dobrý pozor, aby se do těchto postavení dostali komunisté. Později byl přesunut na pozici osvětového důstojníka, kdy nebyl nikým a ničím po celou dobu výkonu této funkce omezován. Hlavním posláním v pozici osvětového důstojníka bylo zvrácení, uznání podřízenosti Benešovi, nahlodávání lojality některých příslušníků této československé vojenské jednotky k Londýnu a pracoval na tom, aby docházelo k postupnému názorovému i politickému příklonu k Moskvě, které muselo být skutečně velmi výrazné. Ono, tato činnost byla zadána od českých komunistů, ale ti byli už tehdy velmi silně podřízení té, tomu moskevskému ústředí a vše ostatní spadalo pod kontrolu NKVD. Bedřich Rajcin po velkou většinu druhé světové války nebo tažení té československé vojenské jednotky na východní frontě strávil skutečně ve funkci politického nebo osvětového důstojníka. To trvalo až do ledna 1945 kdy Ludvík Svoboda 1. ledna 1945 zakládá nebo vytváří obrané bezpečnostní zpravodajství. Svoboda za tento krok byl kritizován košickou vládou, ale ta neměla nulový vliv na Procesy v jednotce neměla rozhodovací pravomoc, takže vojenská jednotka byla mimo její vliv, což nebyla tak úplně pravda ve vztahu ke KSČ, která potřebovala získání protiváhy toho druhého zpravodajského oddělení Františka Moravce, které operovalo z Londýna. Rejcin v tomto těle se získal neuvěřitelně rozhodující politický, ale i mocenský vliv. V čele obraného bezpečnostního zpravodajství se nachází zhruba od první poloviny roku 1945, ale už tehdy si začíná budovat vlastní soukromé impérium. On je velmi záhy. Toto těleso přetvořil, dá si říct, na svoji složku, ve které byl naprosto všemocný, naprosto, naprosto nekontrolovaný a dá se říct, že i nekontrolovatelný. Druhá světová válka pomalu končí. V obraném bezpečnostním spravodajství Rejcin zpřádá v úvozovkách plány do budoucna, protože těží z neexistence právního rámce pro svoje oddělení. V létě 1945 se výrazně zasazuje o skutečně ohromné rozšíření působnosti své přítomnosti obraného bezpečnostního spravodajství v armádě, kdy proniká až na úroveň praporů objevuje se v aktivní politické a společenské sféře. Tady trochu koliduje se zájmy státní bezpečnosti, ale to Rejcinovi v podstatě nijak moc nevadí. On naopak potřebuje co největší přísun informací, jak ze sféry vojenské, tak se intenzivně zajímá o tak říkají civilní život, určitých osob, které už tehdy nechává sledovat. Všechny informace z tohoto sledování nebo z tohoto vytěžování z pravodejského, i i dá se říct až trochu špionážního se stýkají až přímo v Rejcinově kanceláři. Řada z těchto informací vůbec neprochází žádnou kontrolou, žádným vyhodnocováním. Ne, naopak, všechno jde až přímo k Rejcinovi. A v roce 1946 OBZ prochází pravděpodobně největším předúnorovým rozmachem, protože si dokáže zajistit dozor a, a dalo by si říci, i kontrolu nad některými ministerství. Z toho lze potrhnout ministerstvo pošt a telegrafů, které potom používá k odposlechům a získávání informací, protože ty jednak potřebuje pro pozdější komunistické plány, protože Komunistická strana Československa pracovala na převzetí moci už od roku 1946, řekněme spíše i tak přesně od toho roku 1945, ale ten rok 1946 byl v tom komunistickém snažení velmi zásadní. Rejcin nebo obecně Komunistická strana Československa může využít tento nátlak po kontrolu tohoto ministerstva jako možnost vytváření nátlaku na, na, na lidoveckého ministra rezortu. No a právě v tom roce 1946 má obrané bezpečnostní spravodajství už naprosto výsadní postavení mezi všemi ostatními bezpečnostními složkami, jak vojenskými, tak řekněme spravodajskými. No a to už se v etapách Rejcinova života blížíme k roku 1948. Teďka pomineme celý mechanismus toho komunistického půče, nebo tedy převratu, ocitáme se v atmosféře po roce 1948. Bedřich Rajcin je naprosto už neomezeným pánem obraného bezpečnostního zpravodajství neboli pátého oddělení Ministerstva národní obrany a je to právě on, který je architektem persekuce důstojníků, generálů i řadových vojáků, kteří byli buďto protikomunistického smýšlení nebo přímo se angažovali v bojích československých jednotek, ať už na západě, v Africe, anebo i sice na východní frontě, ale jejich smýšlení bylo vysloveně antikomunistické. Byl to právě Bedřich Rajcin, který autorizoval to brutální a bestiální mučení v soukromém, dalo by si říci soukromém kriminále v domečku v Pražské, nebo v úvozovkách v domečku v Pražské Kapucínské ulici, kde docházelo skutečně k velmi tvrdým výslechům, které Bedřich Rajcin sám o sobě neprováděl, ale autorizoval jejich provádění celou řadou skutečně velice drastických vyšetřovatelů. Tady lze třeba zmínit kapitána Pergla, kterému se přezdívalo Suchá lípa a který byl ve svém výslechovém snažení skutečně velice, velice drastický. Rejcin také dává pokyn k takzvanému generálskému sledování, což byla spravodajsko-technická akce k zajištění informací o někdejších generálech Československého vojska. Bedřich Rejcin shromažďuje informace o generálech Moravcovi, Haselovi, Kutlmašrovi, také o generálu Píkovi, o generálu Janouškovi a mnohých dalších. Řada z těchto sledovaných později skončila právě v tom velmi neblaze a smutně prostulém domečku. A odsud mnoho z nich potom čekala cesta do komunistických vězení. Například generál Píka byl záhy po převzetí nebo po tom komunistickém převratu v roce 1949 popraven. Mohlo by se zdát, že rejcinová moc nebo rejcinová hvězda prostě dostoupá do naprosto enormních výšin toho komunistického aparátu. Ono tady platí takové hezké přísloví, že žádný strom neroste až do nebes a v případě rejcina to platilo, tak říkajíc, úplně stejně. A on se ocitl na vrcholu moci tak zhruba v letech 1950 až 1951. A všem to ochlazení rejcinovy pozice začíná už v tom roce 1950, kdy je do čela ministerstva národní obrany postaven Gotwaldův zeď Alexej Čepička, který má s Rejcinem poměrně dost napjaté vztahy. I s určitým ohledem na mezinárodní situaci i situaci uvnitř československých, bo Československého ministerstva národní obrany a některých dalších akcí, ten Rejcinův vliv začíná být poněkud omezován. To už si dostáváme do roku 1952, kdy po Řadě nátlaků ze strany sovětských poradců začíná i tady v Československu jakási vnitřní očista komunistické strany Československa. Ano, vy z vás, kteří znáte tuto etapu historie poválečného vývoje v Československu, tak ano, blížíme se k takzvanému procesu s protistátním spekulantským centrem. V závorce bychom mohli dát Rudolfa Slánského. Byl to proces, který se na nátlak sovětských poradců konal i v Československu, ale řada s velmi podobných, nebo svým rukopisem podobných procesů probíhala i jinde, v tom východním evropském bloku. Například Tvrdé procesy s několika tresty smrti probíhaly v Bulharsku, v Maďarsku proběhly také, tam dokonce popravili jednoho z vůdců komunistické strany Maďarska Láslo Rajka. A tady v Československu to nemělo dopadnout jinak. My víme tedy, že hlavním popraveným byl Právě Rudolf Slánský a s ním i celá řada dalších vysokých komunistů. Můžeme jmenovat Vlado Klementise, Gemindera, Švába, krajského tajemníka KS Češlinga a celou řadu jiných. No a právě na této vlně se svezl i Bedřich Rejcin. Takže on byl také popraven v tom 52. roce. A tady je dobré nebo nutné říci jednu důležitou věc ten proces byl zcela vykonstruovaný. Byl veden přesně tak, jak sověti požadovali, jak sověti napsali. Bedřich Rejcin se dostal do takového, řekněme, do takového soukolí mlínských kamenů, kterého se měli úplně stejně takovým osudem, který pomáhal spolu připravit mnohým jiným. To, že měl, že měl židovský původ, v tomto procesu byla mezi obviněnými celá řada jiných dalších židů. To nebylo tak úplně to hlavní, i když samozřejmě tady se trochu reflektovala politika Sovětského svazu vůči státu Izrael, který se zřekl následování Moskvy a přiklonil se k té západní straně, to znamená, že Sovětský svaz musel tak trochu tu antisemickou politiku exportovat z Moskvy i do těch východních zemí, ale v tomto případě to nebylo tak, tak hlavní. Rejcinovi v tomto procese s protistátním spiklaneckým centrem zlomil vás v podstatě napojení na vůdce KSČ nebo na krajského tajemníka KSČ Šlinga, také zde hrála určitá role při vyzdvihování tzv. Štěchovického pokladu a celá řada jiných věcí. Především tady bych se asi nebál ani říci to, že Bedřich Rejcen byl především mocensky velmi nebezpečný, protože on před tím ustavením do čela Ministerstva národní obrany právě Gotwaldova zetě Alexie Čepičky velmi pošilhával po této funkci. A co by se stalo potom, to nikdo vlastně neví, ale zcela určitě by ty čistky v armádě mohly být daleko větší a daleko, daleko hrozivější. Ale to nic nemění na tom, že Bedřich Rejcin byl tě jedním z těch rudých katů, kteří pomáhali tu komunistickou diktaturu v Československu upevnit a třetího a toho 3. prosince roku 1952 byl spolu s ostatními odsouzenými k trestu smrti v rámci procesu s protisnátním spikleneckým centrem Rudolfa Slánského na dvoře Pangrátské věznice popraven. Takže jemu se dostalo konce, který pomáhal načrtnout celé řadě svých, v mnohem případě i osobních vězňů, tak vlastně toto byl jeho konec. No a i my se tímto dostáváme na konec dnešního pátého vydání Válkastu. Já vám všem děkuju za pozornost, vám, kteří jste to doposlouchali až sem. Ještě jednou se omlouvám za, ten, za tu rýmu, ale jak říkám, nedá se s tím nic dělat. Doufám, že to nebylo zas tak hrozný. Já se moc budu těšit na Další setkání a na nějaký další pěkný poslech. Mějte se všichni pěkně, dávejte na sebe bacha a ahoj.